Mamka mi vybírá novou přítelkyni. Máme tady 12 holek a jednu z nich mamka vybere. Do komentářů napiš, koho bys si vybral ty, a pokud chceš nějaký další video s mamkou, tak napiš do komentářů mamka. Můžete se na začátek jenom každá představit. Jsem Natálie Siváková, z Ústí nad Labem, je mi 19 let a jdu na vysokou školu. Já jsem Nikola, je mi 20 let, taky pocházím z Ústí nad Labem, taky jdu na vysokou školu. Já se jmenuji Beata Orsáková, je mi 26 let, pracuji, mám za sebou vysokou školu radiologie, jsem z Chrudimi. Tak dobrý den, já jsem Kristýna Dvořáková, jsem z Vysočiny, dostudovala jsem gymnázium, teď se chystám na vysokou školu sem do Prahy. Já jsem Valentína, pracuju, starám se o administrativu a do toho hlídám děti. Já jsem Teresa Valouchová, mám 25 let, jsem ze Zlína, mám ráda děti a zvířátka. Já se jmenuji Veronika, je mi 21 let, pocházím z Moravy a jsem porodní asistentka. Já jsem Eliška Habrančíková, je mi 20 let, studuju vysokou školu Palestru a věnuju se kulturistice. Já se jmenuji Nikol, je mi 24 let, mám ráda přírodu a zvířata, mám ráda i děti, sama jedno vlastním. Já jsem Hanka, je mi 18 a furt studuju. Já jsem Lucka, je mi 29 let, pocházím z Prahy. Moje práce je redaktorka. Ahoj, já jsem Hanča. Mám vystudovanou předškolní, mám školní pedagogiku. Pracovala jsem 4 roky ve Španělsku v neziskové organizaci pro děti. Já vám moc děkuji. Ty vaše odpovědi mě zaujaly hodně. Vlastně jste každá tak trošku jiná, i když některé ty obory, co jste studovali, tak tam byly podobné. Předem se omlouvám, že mě to jako bude trapný, že buď na vás budu ukazovat prstem, a nebo jako uvidíte, kam koukám, pokud zrovna nebudu šilhat. Za mě vybere modro. Za mě vybere tu v tom červeném. Ale mě by zajímalo, jako člověk, jako když přijde někam poprvé, tak se asi bude cítit nervózně, že jo? A bude chtít, aby jako o sobě řekl ty nejlepší věci, ale na jednu stranu měl by asi říkat pravdu, jo? Takže já předem musím říct, že budu očekávat, že to, co budete říkat, tak je pravda, protože ta lež by stejně vyšla najevo. Takže, vy jste říkala, že jste se dostala na univerzitu v Purkyně. Co si představujete, jako, že byste jako potom chtěla dělat? Ty obory, na který se hlásím, oni mají ty předměty, které obsahují ty přijímačky, co jsou vlastně jakoby z CIO. Oni obsahují všechno to, co je v těch předmětech, takže bych se nějak chtěla jakoby přesto víc naučit na ty předměty a zkusit znovu ty práva tady na Karlovce, a když mi to nevyjde, tak psychologie někde tady nebo... Pořád jsme na stejné otázce jako toho cíle do toho budoucna. Tak já si teďka v září budu dělat kurz na asistentku do školky, na pedagoga, a chtěla bych se do budoucna i přihlásit ještě na vysokou školu. Ráda bych pracovala s dětmi, protože mě to baví a ráda s nimi jako pracuju, baví mě vidět, jak se ty děti vyvíjejí a něco jim předávat, takže nuda. Tak bych chtěla dělat. Nuda, jste sexu. Tak pojďme dál. Tak já jdu teprve do maturitního ročníku. A studuju veřejnosprávní činnost. Mámo, ptejte se na sex, tohle sračka. Já moc děkuju za to představení a teďka vzhledem k tomu, že asi jako Barča bude chtít jako nějakou otázku, tak jestli můžeme už přistoupit, jo. Než budeme pokračovat. Takže třetí zpráva. Ano, a co je za otázku nebo? Žádnou otázku vám už nedám. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a mám pro vás otázku takovou asi osobní, asi takovou docela vážnou, a mě zajímá, jestli se považujete za samostatný, a pokud jo, tak dejte důvod, proč si to o sobě myslíte. Tak já se považuji za samostatnou, protože už vlastně 10 let bydlím samostatně od rodiny, šla jsem bydlet sama v 19 a o všechno se starám sama, a i ve spojitosti s dvěma bývalými ex-partnery, tak jsem si spíš přišla, že jsem s dítětem než s partnerem, takže si troufám říct, že opravdu jsem samostatná. Já jsem samostatná už od 17. Vlastně odstěhovala jsem se od mámy, pak jsem 2 roky na to porodila, nějak jsem se v tom plácala a až teďka vlastně poslední 2 roky zjišťuju, že fakt to zvládnu i s tím dítětem a ještě živit fréra a ještě do toho práci, a že už toho je fakt jako takhle, ale přesto, že ta ženská furt jede, to je... Takže tak. No tak já se považuji za samostatnou, jelikož si vydělávám nějakým způsobem, snažím se, ale bydlím pořád jako u rodičů, ale chtěla bych být více samostatná. Chtěla bych bydlet s nějakým svým přítelem a více jako snažit. Kupuju si všechno sama, po rodičích tady nic nechci, studuju a to je vše.
Tak já se považuji za samostatnou zhruba poslední 2 roky, kdy jsem se vlastně začala věnovat sociálním sítěm a začala jsem si sama vydělávat a už jsem vlastně nepotřebovala nic od rodičů. A třeba i co se týče cestování, tak jsem hodně samostatná a nebojím se kohokoliv zeptat, takže se za samostatnou beru. Tak já jsem taky samostatná, jelikož od 20 bydlím sama a chodím do práce. Tak já se taky považuji docela za samostatnou, od 18 bydlím sama. Nejsem na to teda úplně hrdá, ale živila jsem 2 svoje přítele, který nebyli úplně práci schopný, bych řekla. A řekla bych, že jsem samostatná docela dost. Tak já se jako zcela samostatně ještě úplně necítím, stále mě živí rodiče, ale samozřejmě se snažím a myslím si, že hodně mi teďka pomůže, že se budu sama stěhovat do Prahy, takže teď se to změní. Tak já se rozhodně považuji za samostatnou, protože už několik let bydlím sama, platím si nové auto, co se týče zábavy a všeho ostatního si platím sama. Podporuji několik neziskových organizací, takže si myslím, že jsem určitě samostatný člověk. Tak já se považuji za samostatnou z toho důvodu, že vlastně jsem měla i celkem krušné dětství a od malička jsem řešila už, dejme tomu, dospělácké věci. Vlastně při studiu jsem se scháněla furt brigády a vlastně všechno si, dejme tomu, kupuju sama a chci se teďkonc odstěhovat i. Já i přesto, že bydlím u rodičů a živí mě, tak se za samostatnou považuji, protože chodím na brigády nejenom na jednu, vydělávám si sama, snažím se si co nejvíc platit sama. Když bereme v ohledu tu budoucnost, jako třeba kariéru a takhle, tak se snažím v tomhle ohledu být jakoby hodně sama samostatná, protože rodiče to za mě nevymyslí, takže musím na sobě hodně pracovat a už jenom z toho ohledu se považuji za samostatnou. Ty poznámky, jako co si dělám, je jenom, abych trošku si zapamatovala něco, co jste říkali a neptala se na fitness někoho jiného třeba, jo. Ale já bych opět jako přistoupila k tomu kroku, že se rozloučíme. Takže to bude zleva druhá. Zaujaly mě některé jakoby věci u vás, červená. Mě zaujalo, že jste měla 2 ex. A dovedete si představit, že byste šla do vztahu s někým, kdo je třeba podobný, jako byli ti vaši 2 ex? Myslím si, že v určitých věcech už jsem poučená dost, ale já si myslím, že ono to chce jako čas, že on na začátku člověk všechno jako nepozná, jo? No kolikrát ten člověk se jako přesně jakoby nějak působí a realita může být úplně jiná, takže jsou určitý body, které už díky zkušenostem jako poznám, ale že bych jako vysloveně potkala někoho podobného a věděla to, tak do toho bych už určitě nešla, protože vím, že by to tam nemělo prostě dlouhé trvání. Zeptám se vás, modré, co by vám vadilo na partnerovi nebo příteli? No tak asi samozřejmě jako, kdybych mu nemohla věřit a kdyby mi, no takže kdyby mi lhal, to určitě, to jako to, s tím mám zkušenosti a nemám jako nějaký speciální nároky. Je něco, co by vadilo vám fyzicky? No fyzicky tak ono na vzhledu nezáleží, hlavně jako, že když si ten člověk s tím člověkem nějak jako rozumí a má si o čem povídat, takže... Takže kdyby měl 2 hlavy, tak to taky nevadí. Tak hlavně, že si rozumíme. Vy jste líbala v pondělí jednu a ve středu tu. No nevím. Kdyby váš partner, novej partner, kterýho si najdete nějakým způsobem, chtěl, abyste se sebou udělala nějakou změnu. Kterou změnu byste pro něj neudělala, i když by se vám líbil, záleželo by vám na něm a už byste v podstatě jako cítila, že by to mohlo být fajn? Já bych nepodstoupila změnu vzhledu, protože přece jenom mě poznal takovou, jaká jsem a důležitý pro mě je i se cítit dobře sama pro sebe, takže abych se já kvůli někomu měnila, jenom protože mu vlastně nevyhovuju třeba vzhledově tak, jak jsem, tak si myslím, že to není o tom mít opravdu rád o té lásce, takže tohle já bych nepodstoupila. Já bych určitě nechtěla žádný zásah do svého těla, ať je to piercing, tetování, plastický, nějaký zákroky. Rozumím. Ale nedělalo by mi problém si třeba kvůli mu obarvit vlasy. Jo? A na to jsem se neptala, to stačí. Pardon. Tak další. Tak já bych se rozhodně nikdy neostřihala, kdyby on chtěl. Mama to ustříhne v noci. Tak já to mám z vlastní zkušenosti, kdy se mnou bývalý přítel rozešel kvůli tomu, že jsem potetovaná a řekl mi, že jestli si ty tetování neodstraním, tak už spolu nikdy nebudem. Takže tohle bych třeba kvůli němu nikdy neudělala, protože mě neměla rád teda takovou, jaká jsem, protože mám pocit, že ke mně ty tetování už patří. Tak já bych taky určitě nešla na žádnou plastiku a nezměnila bych své chování, kdyby třeba mu přišlo, že jsem moc bláznivá, abych se nějak krotila, tak
Ne, určitě ne. Není vám přes 50, možná budete mluvit potom jinak, že byste nikdy nešli na plastiku. Já to zatím říkám taky, ale člověk nikdy neví. Asi bych nezměnila nic na sobě, co se týče nějakých plastických operací, ale kdyby se mu třeba líbily podpatky na ženských, tak bych je začala třeba víc nosit, nebo nějaké oblečení, kdyby se mu vyloženě líbilo, ale jako zásahy do těla, tak to jako vůbec. Tak já bych nezměnila barvu vlasů, a to je asi jediný. Tak, já jsem docela paličatá, takže když by mi jako třeba partner řekl, že se mu nelíbí třeba moje barva vlasů, tak rozhodně ne, ani žádné zásahy do těla vůbec ne. Tak já můžu jako s většinou souhlasit s holčinama, prostě zásahy do mýho těla bych asi nedělala, protože je to moje tělo, já mám ráda své tělo, tak jak vypadá. Vzhled taky mám ráda, tak jak vypadá, ale třeba když by měl nějaký námitky ohledně mýho kariérního růstu, chtěl by to nějak jako změnit, tak jak by si on myslel, že by to bylo víc prospěšné, tak s tím bych jako nějaký jako... Mamku, žádný alkohol. To bych jako klidně byla ochotná změnit, ale takhle jako zásah do mýho těla to bych jako nedělala. Dobře. Myslíte si, že hádka čistí vzduch? Kdo si myslí, že jako hádka je někdy dobrá? Myslím si, že někdy, pardon. Která z vás se jako hádá jako fakt nerada? Některý zvedli ruku z donucení ceny. Víš, že už zvedla moc lidí a pak... Že tady jako taková jako podobná otázka, já jsem si ji jakoby trošku předělala, ale nebudu asi to zdržovat. Tak, zleva třetí. Nashledanou. Dobře, děti, mám dvě, 10 let od sebe, což je poměrně jakoby velký rozdíl. V současné době spousta lidí říká, že prostě je lepší ty děti odsouvat a mít je později. Já si to nemyslím, ale to neznamená, že to je správně, co si myslím. Která z vás si myslí, že by bylo dobré mít dítě do 25? Která, že aspoň do 30? Která si myslí, že to není důležitý? Která z vás děti nechce? Která chce jenom jedno? Proč? Chci mít jedno, abych se mu dostatečně mohla věnovat a aby to dítě mělo všechno, co chce a aby mělo všechnu tu moji péči, aby se cítilo dobře. Myslíte si, že se jedno z mých dětí necítí dobře? No ne, ale to si nemyslím, ale já tomu svým dítěti chci dát prostě tu svoji celkovou lásku a nechci, aby to druhý dítě se potom cítilo, že to druhý mám jako radši a že by si něco vyčítali a takhle, takže já chci mít jedno. Mm-hmm. Ale život vždycky přinese. Úplně v pohodě, život může přinést cokoliv, že jo, jako je to váš názor, cítíte to takhle, může to třeba vyplynout i z toho, jako v jaké žijete vy rodině a podobně, ale děkuju. Která z vás by dokázala žít tady v Praze, někde v centru? V budoucnu. Jako s rodinou. Kdo by vůbec nechtěl žít v Praze? Dneska jsme všichni mobilní, že jo, takže dá se říct, že teoreticky ta dojezdovka je jakoby možná. Kdo si myslíte, že výhledově třeba v budoucnu 5 let pro vás práce nebo studium bude prioritou? To stačí. Druhá zprava. Každou z vás určitě většina předmětů ve škole nebavila. Když už teda tam mám to uča, tak mě by zajímalo, který předmět vás bavil, nebo ve kterém se cítíte, že jste byli dobrý. Teď můžete taktizovat, kdo mě trošku zná. Milovala jsem nejvíc kreslení a hudební nauku, protože si myslím, že k tomu mám největší cit. Nejvíc, co mi asi nebylo vůbec blízký a nešlo mi, tak je fyzika teda. Já jsem měla ráda samozřejmě tu matiku, jelikož tam mi na základce šla fyziku, chemii, samozřejmě i zeměpis, přírodovědu. No vy jste měla ráda všechno. No jakoby jo. Jak rádio. Já jsem ale... měla ráda všechno. To stačí, prosím vás, aby na vás něco zbylo, že jo? Ne, úplně v pohodě, ale vy jdete studovat tu filozofii. A já bych chtěla, abyste mi řekla nějakou filozofickou myšlenku, se kterou se ztotožňujete. Hodně jsem slyšela filozofickou myšlenku, se kterou se jakoby převážně ztotožňuje proč.
takže si hodně pokládám otázku proč, ale většinou si to pokládám jakoby v tom ohledu jako proč bych to neměla dělat, protože když si jako budeme dělejte říkat to. Právě ano. Dělejte to. Ano. A já jsme vám mladí, přeju, abyste opravdu našla někoho, s kým to půjde, protože žít s filozofem je velmi těžký. Já sama mám filozofii, ale ne. Ne? Ne. Naschledanou. Naschledanou. Ty krása. Tak ty předměty doděláme. Já jsem jenom si chtěla trošku to vyčistit. No tak já nesnášela matiku. Neměla jsem vlastně ráda žádný předmět, protože to byla prostě škola. Vůbec teda žádný. Nejste schopná ani jako jeden, třeba jako já bych u vás předpokládala tělocvik, ale nechci vám ho nutit. No asi výtvarná výchova. Jo, rozmatlala jste barvy jako jo. Já, foukla do nich a byla to bouřka, umělecký dílo, že jo. To umím, ale jako nic jiného neumím. Tak já jsem na základce měla teda nejradši tělocvik, protože už od svých 7 let jsem mažoretka a dělala jsem i rok gymnastiku. A předmět, který mě nejméně bavil, byla chemie. Tak já tam úplně stejně. Od malička se věnuju sportu, takže taky tělocvik a nejméně jsem měla ráda chemii. Oni pořád odpovídají, co nejméně, mě to vůbec nezajímá. Nejvíc. Tělocvik. Tělocvik, jo. Mm-hmm. Tak já jsem závodně tancovala už od malička, takže mě hodně bavil tělocvik, nebo jako celkově pohyb. Jako matika a fyzika, tak to je jako úplně mimo mě, na to jsem dost jako hloupá, bych řekla vyloženě. Já jsem na to hloupá taky, takže. Takže já přírodověda, dějepis a výtvarka, protože ve volném čase hodně maluju. A já vždycky říkám v 6. třídě, už to teda jako nebudu teďka říkat, ale říkávala jsem to i Lukášovi, že neprojde do 7. ročníku ten, kdo nebude znát hlavní město jednoho z afrických států, což byl základ, že jo, toho zeměpisu. A já bych chtěla vědět, jaké hlavní město má stát Horní Volta? Neprošli by, no, to nevadí. To hlavní město je úplně přiblblý, že jo, takže za to nemůžete, vůbec to si nepamatuje nikdo, jenom ty žáci, který jsem měla já na zeměpis, protože to je jediná blbost, kterou si pamatujou, a to hlavní město je Ouagadougou. Ale já doporučuji pokračovat v lidském jazyce a zeměpise, Valentínko, doučit. Děkuju vám. Dobře. Měli jsme teďka komerční přestávku a já jsem se ještě o komerční přestávku dozvěděl, že jedna z těch holek hrála fotbal. Takže využívám svoji divokou kartu a ještě ji beru zpátky. Jedna, z kterou si vyhodila mezi prvníma, jo? Tak půjde. Jo, takže může přijít. Aha. Ale počkej, říkala, že hrála fotbal, takže... Takže zpátky. Co si od toho slibuješ? Nic, jenom se mi líbilo, že hrála fotbal. Jsem trošku pokazila představení, no jako. Jo, to tak jo. Omlouvám. Měla jste tady bej deal, tak no, já vám to dopřeju. Ale po chvilku. Četla jste knížku Pohled do duše Joseho Mourinha? Četla jste ji? Ne, bohužel. Proč? Nevím, moc neštu knížky, nebo spíš jakoby poezie mám ráda hodně. Ty knížky než jako... Koho máte ráda z poezie? Vyloženě jednoho autora nemám ráda, jako z zahraničních. Takový ty, třeba od jedné autorky Moje tělo, můj chrám a tak dále, no. To je zase můžu to byl ten Mourinho? To jsem neřekla nic, nevím. Ne, já jenom pořád jako hraju k tomu fotbalu, jo, takže... Já jsem teda fotbal nehrála, ale kdo je Mourinho, vím. No, tak já to zrovna nevím, no. Dobře, to nevadí. Tak znáte nějakého jiného fotbalistu zahraničního, který ho třeba dostal někdy míč zlatý nebo tak? Tak třeba i Messi, Ronaldo, Ronaldinho. Co Ronaldo uměl už možná dřív než v 16 a všichni to obdivovali? Tak zase tak to takový extra. Jako... Já myslím, že váš čas už vypršel a je mi líto, vyber si jinou kartu. Papa. To je fotbalistka, ona nezná vůbec ty zadovky, nebo jak se tomu říká Ronalda. No, to já umím. Tak, holky, jsme zase spolu, je to dobrý, žádný karty, hrát nebude. Tak jo. Jak jste slyšeli, já vařit neumím, nebo neumím, já umím ale jenom... Umíš vařit, no dobře, tak umím jenom to, co se dá do pekáče, jako jo, a zapeče. Ale mě by zajímalo, co byste třeba svýmu klukovi uvařili, kdybyste nevěděli, jako vůbec, co má rád, anebo co nemá rád, a prostě museli byste to risknout. Tak, kdo začne? Fitness? Ta se bude živit pak tou výživovou poradkyní.
Dostane nějaký zrní. No tak já bych mu třeba udělala nějaký přírodní plátek s rýží, protože myslím si, že to je takový jídlo, který jedí skoro všichni. A když by nejedl rýži, tak bych narychlo udělala brambory třeba. To se mi líbí. Já se snažím vařit neúplně těžkou stravu a nejvíc ze všech kuchyní, co teda si myslím, že ovládám, troufám si říct dobře, tak je asijská kuchyně a přímo i vietnamská, takže já bych sázala na tu moji jistotu, co prostě umím nejlíp, takže abych jako no, tam je ostelnila. Spousta věcí, ale tak konkrétně něco jako nudle nebo... Co mám ráda, tak umím pad thai dobře nebo třeba letní závitky. Dobře. Tak já bych udělala asi nějaké špagety nebo nějaké těstoviny s omáčkou a určitě bych do toho nepřidávala maso, kdybych toho kluka neznala, třeba by mohl být vegetarián, tak aby ho to hned neurazilo. A neměla bys toho v záloze to maso třeba? No měla bych ho v záloze, ale nedávala bych to tam jako primární jako věc do toho. A omáčku myslíte jako s moukou? Jako normálně omáčku, jako nějaká smetana, mouka? Nebo... Ano, ano. Tak já si myslím, že každý kluk má rád smažený sýr. Ale já bych určitě udělala sýrovou omáčku třeba s kuřecím masem a s hranolkama anebo tortelínky s masem kuřecím, protože tu sýrovku mi každý chválí, takže tu bych asi udělala. To jsou zajímavé kombinace teda, ale myslíte víc na sebe, než na to, to se musí nechat. Tak a poslední. Tak já si myslím, že umím skvěle vařit italsko-asijskou kuchyni, takže asi možná něco spíš z té Itálie, protože si myslím, že tu má jako každý radši než tu asijskou, takže třeba italský risotto nebo něco takového. Dobře, takže první zpráva. Tak a teď bych poprosila Lukáše, aby se vyvětral a šel na procházku. Tak. A mě by zajímalo, kdyby tohleto byl váš partner, kterýho byste poznali na seznamce a vlastně teď byste ho viděli poprvé. Co by vás na něm zaujalo? Jednu věc. Mně se líbí ten outfit, to by mě zaujalo. To jste byla vy, co jste říkala, že je v pyžamu? Ne. Ne, to jste nebyla vy, tak to byla jiná, no dobře. Mně asi celkově oči a úsměv. Mně taky, no. Neopakujte to, vymyslete si vlastního ne, něco. Ne, fakt, to jsem chtěla říct. Dobře. Asi celkově oblečej. Vadilo, jako preferujete víc blondiáky bez ohledu na Lukáše, který má jaksi neidentifikovatelnou barvu a stejně bude za chvíli plešatej. Tak já určitě tmavší tepe. Ještě někdo tmavší? Zvládla byste i černocha? Spíš takovou mléčnou čokošku. Aha, takže... Jo, takže Araba. Já nepreferuju, mě to je asi jako jedno, já beru toho člověka prostě takový, jaký je, ale spíš asi teda, když už tak světlejší nebo prostě nesnědčí. Asi nějaký zlatý střed, spíš jako asi světlejší. Tak a teďka bude fakt úplně jenom nárazovka a rychle. Narodil se vám kluk, dáte mu jméno teď. Dominik. Vy? Teď mu musíte dát. Adam. Radim. Maximilian. Já se poradím, ale je mi už to trošku jako jasné. Max se by podle mě nedal, takže je mi líto. Dobře. Maximilian. Kdyby bylo potřeba a Lukáš onemocněl, takže by to bylo přece jenom dlouhodobý a musela byste se o něj starat. Postarala byste se o něj na úkor kariéry? Kdyby jsme neměli žádný peníze, tak já bych chodila do té práce a přenechala bych tu péči třeba někomu blízkému z rodiny, aby jsme byli zajištěni peněžně. Tak já mám na to podobný názor a určitě bych se s ním nerozcházela ani nerozváděla a naopak bych se o toho partnera postarala, aby cítil, že jsem tam pro něho vlastně v dobrém i ve zlém. Já bych se taky určitě o něj starala a poprosila bych rodinu nebo kamarády, aby nám nějak pomohli, aby jsme to nějak spolu zvládli. No, nic jiného mě nezbývá, než vás. Kdybyste si mohla vybrat jakoukoliv dovolenou, kam, jaký typ dovolený a kam, prostě nějakým způsobem ji krátce definujte. Tak já bych určitě chtěla k moři. A asi by mi to bylo jedno klidně aj někam postan, hlavně, že bych prostě byla se svojí rodinou a trávila s něma čas. Nemáte ještě rodinu, máte pouze teďka přítele, jo, tak já jenom jsem vás zmátla pardon. Jo, ale to vůbec nevadí. Jo, bylo takže, by mi to jedno, když klidně by, podstan, dobře, ale když přítelem. Jste dostala jako zakaz, teď ale vážně, prostě on nemá čas
Tudíž vy musíte vybrat destinaci, kam kdy. Možná, jakoby jestli víc relaxační nebo turistická. Tak asi spíš relaxační, protože jestli moc pracuje a nemá moc času, tak bych mu dopřála spíš tu relaxaci, ale určitě na túru bych taky šla, kdyby byla možnost. Já mám ráda takový typ dovolený, kdy je vlastně jeden den třeba moře a druhý den se jde po nějakých památkách, takže oboje dohromady nejlépe. I vlastně relaxační, i ta turistika. Dobře. Která z vás by byla ochotná žít s tchýní v jednom domě? Jakou byste vy dala podmínku ale, že on přijde s tím, že budete se mnou? Ještě si představte, že to budu já. Jo? Musím s tím souhlasit i já mimochodem. Jo. Tak on s tím souhlasí, no, nic jiného mu nezbývá, stal se z něj bezdomovec, takže se stěhuje k nám. Jakou byste mu dali podmínku, co jako ne? Tak jelikož jsem tady tu situaci už zažila, takže by mi to určitě nevadilo a já nevím, kdyby maminka nedělala nějaký problémy, nebyla by to žádná meger. To je hodně obecný. Nevadilo by mi to, žádné podmínky, to takhle se jakoby a teď si vemte, že když tam bude on, tak ona megera nebude. A jakmile on někam vypadne, aha, tak dostanete čouda. Tak to nechce nikdo, ale tak určitě bych si s ním o tom promluvila a poprosila bych ho, aby si s váma promluvil a nějak by se to prostě muselo vyřešit. Já asi nemám nějaký konkrétní tip, co bych jako měla nějakou podmínku, ale určitě bych chtěla zachovat to soukromí pro mě s tím partnerem. Určitě třeba bych nechtěla sdílet nějakou místnost s někým jiným, ať už to je třeba ta tchyně nebo kdokoliv z té rodiny, ale mít prostě vyloženě tu místnost a to soukromí s partnerem. Mm-hmm. Tak a poslední otázka. Konkrétně v tomhle případě to zakončím tím. Kupte Lukášovi auto. Dík, dobrá práce, mami. Tak já nějakého sportáka. Třeba nějakou Audinu RS. Pak dáme vědět. Já zase nejsem tak znala, ale vím, jak vypadá Audina, má takový ty kolečka. Jakože ale je to aspoň SUVčko? Nebo ne, není to nějaký SUVčko, ale je to jakože extrémně jako sportovní, jako auto, který nevypadá, že tak sportovní, ale jakože já jsem ho zrovna měl půjčený třeba, nevím, 3 měsíce zpátky jsem v něm měl. Takže a to nebylo takový to? Ten traktor? Ne, nebylo to gečko. Tak mně se taky víc líbí ty sportovnější nebo takový ty jako noble značky, ale já bych teda rozhodně volila nějaký SUVčko nebo něco, co je i praktické, třeba někam na dovolenou nebo něco, protože ty sportáci mají třeba malý kufr a nic moc se tam nevleze. Takže aby to bylo i praktický a zároveň i jako hezký pro toho kluka. Děkuju vám. Tak já jako můj závěr, já si myslím, že nevím, jak Lukáš byl rozhodlej, opravdu domluveno to nebylo. Za mě si myslím, že by udělal kombinaci, že by každý z vás něco uříst a jako pospojoval dohromady, jo, jedny oči. Nic řezat určitě nebudu. Jedny oči a tak. Nebojte, nic se řezat nebude. Ale to mi nedovolil, jo, no, já bych možná taky nějakou kombinaci vymyslela, ale co můžu teď říct? Stejný systém. No spíš řekni teďka, kdo vyhrál za tebe. Těch důvodů bylo hodně. Já teda jako v tom minulém videu jsem říkala jako i favoritky. Vyšlo mi to tak, že favoritky jste byly obě dvě. Terko, vy třeba jste fakt někdy jakoby uklouzla do odpovědí, kdy jsem říkala jako já už jí vyrazím, ať vypadne, jo. Ale prostě já jsem vždycky toužila mít takovýhle vlasy. Já jsem vždycky chtěla mít kudrnatý vlasy, můj manžel měl ještě kudrnatější než vy. Takže to byl ten důvod, kdy jsem to furt jako tlačila jakoby k tomu a pak jste mě dokázala i přesvědčit. Jo, u vás jsem byla rozhodnutá od první chvíle. Jo, jenom jsem se snažila mlžit, hodně mlžit, aby to nebylo vidět. Zažila jsem tak nudný, že jsem u něj usla. Já už v životě nechci holku. Ty pak jako, že ona se jí líbil týpek, jo, a ty jsi řekla... jsem tak, to využila. Tak jsem hodila na kluka kámen, který měl hlavu skrz na skrz. Ta má do té díru. On má díru, má skrz na skrz. Takže kde je tady agresivní? Tebe mi měli zavřít už. Já kolikrát si nableju s ním to spát. Když se hodně přejím. No co?